su nad nama, su nad nama. Já se našel dolů. To je dobře. Nice, pěkně. Wow. Jo, mám ho, yes, ty předostal tu hlavu. Nazdar lidičky, já svítám našeho Warzone videa. Dneska se podíváme na nejhorší zbraně ve Warzone. Koukal jsem na nějaký vidka, koukal jsem na nějaký články, co lidem přijde jako nejhorší gany. A první z nich byly 725 a MK2 Winchesterovka. Jdem se podívat, jak se s tím hraje, jdem si to dát do loadoutu, jdem se pokusit s tím vyhrát a vše vám řeknu, že to je hruza. Díky bohu, že mám ggboost.com od Bender. A to mě drží jedinýho sane, ty vole, při tomhle challenge. No nic, jdeme na videjko, jdeme se podívat, jak se s tím hraje a pak si řekneme, co si o tom myslím. Dejte sem odběr, like a zvoneček a koment, pokud jste nový a miluju vás. Tamhle, nějaký gany určitě. Ber čáru do shopu. Tak nepřemýšlel a prostě jsem střílel. Dobře, to je týpek. Musel napalit dvakrát troj. Ten insta dead. Tak ty ještě tu dupou. Jsou, no. Crack. Frantík crack, jeden na střeše, plátí si tam už mrkule. Ani p***. To broka nejde, no. Prove you can still fight, soldier. Ne. Boce. Nevej. Ego kurvi, nejde, nejde. To je po nás, ne? To je... Target right here. To mi se plazí jeden. Jsem vůbec nemusel, to byla nejčí pič. Ale chtěl jsem ho sypnout. Frag out. You've got a loadout drop in there. You're losing ground. Move it. Ježiš, on tam klečí petli, já jsem slepý. Umě, přijde mě. No, já jsem slepý. Your teammate is in the gulag. Ne, co to dělám? Tady jo, já se jdu rychle vylučit. To je jeden týpek, já se s ním budu hantit hodinu, tamhle běhá to. Jo. Tady. Kreklej. Nepadej do té vody, to je dobrý, zapasím. Dobrý, to byly nějaký brambory. Co tam bylo? Ježiš, PGčka, si až prdá. Nemáš je plát, ještě? Nemám ani hovno. Dík. Ty pič, pravá úplně, no, jsme, už to tahá. Bacha, ten druhý je ve okně furt. Jsou tam dva, to byl někdo jiný, tenhle debil. A to jako nesypali? Jako toho ani nesypali, když jste takhle běhal po okno, jako koko. Ty pič. Jdou s náma, jo. Jo, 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 máme tady u sebe. Sera, kordeno. Mě mlátí dozad, kde jsi? Ne. Dobr, jsem hraješ. To se hezky spojí nějak.
Ty čura, jau, jsem ho nasral trošku. No. Jou. To je ze zhora, já to přistanu tady. Jsou dva, ty pič, ale ty nás vyběhnou a smrtí. Je dole, ty pič, jeden hit z toho. Tomu najít to. A ten druhý mě sype, ale. Máme ho, yes, vyzmrň. Kamo, dobře, broka jako je. Já si na nic nadám scope, ty pič. O, on se sem vrací, týpek, kámo, bacha, jo. Dva jsou tu. Jeden je dole. Ty vole, toho druhýho. Na hit půjde. No, já jsem... Jasné. Teď vlastně sype někdo. Tady jsou zmrt. Kde? Na Marku. Debil. Já jsem odesil. Už je tady zabednu. Tak pač si myslím, že máme loadout, ne? Ty vole, to je ty šeky, ona máme. Nebe... What? Poleč. Fine, I got you. Odkaď do píče. Ne, dozad prostě, jako přímo, jak teď čumím. Stovka, na šušu. Tady hážou hovna, no. Tamhle lidi, vidím ho. Dvakrát a do bílýho, ty p***o, to je takový hovna. Jsou dva, jo, ještě někde víc dále. Dostal crack, ale já dostal přes p***. Takže máš 4 litry, jsme mohli zjít to ju v k***. Jeknoklej, to je mrtvol a on se... Hej, já nemám kill, ale... To za náma, vole. Relocating. Ty pič... Assist elimination. Přijel na Marku, vzadu ho někdo defoval asi ze spoda. Tamhle. Dostal crack. Tě rushuje. Mám ho. Pítele! Ještě jeden tamhle. Tady je mrtvolák. Tu víš, že tu je. Jo, je tady. Přijel na to. Mám ho, noklej, dostal jedničku, ty vole. Oba jsou vzadu, jo? Ten druhý nemá podle mě gany. Enemy team is tracking your position. Tamhle. Zdrhá do p***. Oba zdrhají. Ty p***, my si peme nejčíma hovnama a zdrhají. Oni zdrhají. Sera tyhle. Jo, za náma už jdem. Na mě sera se zvednu. Pozdě, sorry. Zleva. Dozad. Jde jeden. No, druhý nade mnou, já jsem píš. To je u mě, čurá, ty mrdní. Já nemůžu z... Tři killy, vole. Mám jeden, to je gula. No. Ale tam je borec a čumí na mě, jasně, že jsem čumí, vole. Granát nám hodil, bacha. Takhle čuměl, ty vole. Takhle. Já nemám náboje do TT. Ty p***, pojď, jdem do prdele, teď. Mám druhýho. Mě to nemřeli v té zóně. Ty p***, já to asi nevyběhnu, já mám s tím dobrý. Máš nějaký ammo, doufám. Dobroky, mám 0. Tamhle, no tak to jsme v píči. Kreklej. Hit. No ne, hit ani jednu! Leč. Do prdele. Tady je problém, že nevíme kam. Tamhle se sype, no, že tam nemá. Ne, vskoč dolů, ty píč. Oh, dobrý, já jsem přežil jen tak. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Tamhle týpek, ty vole. 38 metrů, dva tam jsou. Jsou nad náma, jsou nad náma. Sorry, šel dolů. To je dobře.
Nice, pěkně. Wow. Jo, mám ho, yes, ty mi dostal tu hlavu. Tohle běhají na druhé straně. Je kreklej. Už běží doprava jeden. Tamhle, ven je vevnitř. Tamhle vzadu, v té zóně, furt je jeden. Hej, Clay, bez pátu, červená. Hele, já jsem tu v sejmu. Já jsem tu v sejmu. Tak to je, chci vidět. Trochu, 20 nápojů. OK. OK lidi, už jsme to nedávali, chtěli jsme jít spát, takže jsme si řekli, zkusíme ještě pár her v Rebirthu. Prostě na Rebirth Islandu, protože ta kaldera je peklo, půl hodiny tady s tím běhat. Ta 725 dává one-tapky, dává prostě na jedničku headshot, když se trefíte dobře. Takže jsme si řekli, k čemu vlastně ta Winchesterovka, já jsem s ní skoro nevystřelil, jsem s ní nikoho nezabil celou hru. Takže jsme si dali Baga, ještě revolvery se snake shotama, který jsou dost nerflí, takže to nebyl dobrý nápad, ale pojďme se podívat, jak to dopadlo už. Survive to redeploy. Kde je, do pí... Ani jednoho hit jsem mu nedal, ale... Druhej vyběh. Tak nejlepší. Sem padá další na střechu. Je kreklej. Já ho nemůžu hit, no. Bacha, mám jednu ránu. Dobrý, pěkně. Kde jsou? Už je zelo po čtvrtý, ty. Ne, přestaň, píč. Nikdo nejde na hodu, nikdo nejde šel sem, kámo, jdu se. Můžeš jít tu gunu, ty retardé. Ačkej, jako tady má nevíče. Tam dopad, no. No tak, kluci. Got that bitch. Enemy dropping into the AO. Is this shit going with him? Na lodi je, no. Já už, jsem furt padá, ten... Já dopadl. Já strh dolů do píči. Mám tady, ty vole. Oni tě jedou nahoru. Kur... Co se tu děje, vole? Další. Tenhle tým už je dead, no, ten se furt vracel, z něj mám pět kills, no. Je dole. Nice. No to dá jedničku fakt, když ho trfíš do držky, normálně tohle gana. Můžu poslat jako kanále, to mě to vyběhnu. Můžeš. Knocklej, pojď. Tady zvedá. Crackle jeden. Gas is closing in. Relocating the safe. A čím se dal? Ty nemáš ty slagy, viď? Nemám právě. Jdu na věž. Mám už tak nálet, jo. Nechtěl bych hrát tria s tím. To se nedalo. Ow, sniper tam je. Ne, to jsem neměl vůbec sem líst. Ty pič, nemůžu tam skočit, prostě to nejde, vole. Tak se to se.
jasný. Tak tam aspoň spadni, ty píč! No skurva, já se netrefím ani dovnitř, ty píč. Jsou dole, ty pičo, na jednu... Každý jednu ránu. Šel z blízky. Au. Jsem vyskočil. Jau, to je ze zhora, já nemám... Ten, co sypal? Ok, já tady vyberu dítka asi rychle. Hele, já jdu na ten vedlejší barák, který je to lepší pro mě. Lol. Nice. Ty pičo, jsme v save. Pa. On nemá platy, ty vole. On nahoře zatím. A máme pod námi, jo? Čekám. Pro tebe na střech, no, jsem spíč. Jeden je tam, musíme přes něj. Já si z toho nevzal pláty, ty... Kámo, ty jsi vodkopl. No, nice, já chcípnu. To nestalo, jsi už pič. To nestínu hodit, co? Ty vole, našel jsem masku, já mám ještě... Ne, já chcípnu. Dva, tady běží. Tak to je jsem pí***, já to chcípnu. Ty nebo víš se jenom vymlouvat. Chci vyhrát, bo. Nade mnou je nokáč, jo. On si nabírá killy, ještě než dostaneme loadout. Ty pič, jsem dal z toho vršku. Jajajajajaj. Odkud mě to sype, ty vole? Máš prachy, jasně. Nemám. Když jsem broku, vole, je to. Ty pič, pacha. Wow. Jsem prachy za 4 vteřiny. Aspoň šop, šop, dolů, šop. Mám to hodit, vole. Tady dolů, jo. Loadout drop headed your way. Positive ID on the bounty target. Let's make this quick. Pojď, Peťo. Máme 10 kilo, vyhráme. Ne, já jsem to prostě je u tebe. Throwing stun. Ale ty na hodně velkou dálku to jsem to. Já tam nevidím, kam ona podal. Já vůbec tam nevidím. Na co? Ještě ne, na střeši myslím. Stay vigilant. Resurgence window is... Ne, obávám pušou. Něco jsem stanul. Ty... Kreklej. Hoď mi ty revolvery na svou na střeše. Enemy UAV active. No second chances. Resurgence has been closed. Let's make this quick. Nekrakuj mi pes. Před nám. Ne. Nemůžu, nemůžu. Je stanutý. Tady, on krpí v rohu. Tady na bednách, vpravo, vlevo. My jsme tak f***y, vole, čum. No počkejme, 5 lidí, to není tak hrozný. Tam je na střeše. Tvé záda. Jau, jsem skoro chcípnul. Poslední je. Poslední týpek. A ten byl tady venku někde. Je dole na vlevo. Je stanutej. Mám ho. Ty píč. Hezky se chránil, GG. Ty vole, to bylo hrozný. Máme 4 kily, ty 6, dobrý. Nesvíť na mě, píč. OK lidi, nakonec jsme to dali, museli jsme se podělit vlastně o jeden loadout teda, ale dali jsme to, jsem rád, aspoň na tom Rebirthu, a musím říct teda, že Winchesterovka je totální trash, ale ta 725, no, vy co jste hráli Modern Warfare z začátku i Warzone, tak si pamatujete, jak OP to bylo. Na jakou dálku to dávalo prostě, jo, bylo to OP svině. Potom jí samozřejmě nerfli, ale ty snake shoty prostě dávají tyhle na jako klip dálku snad one tapku. Což je super, když se trefíte. Takže MK2 Winchesterovku nikdy v ruce už nechci mít.
a tu broku si možná si ještě zahrajeme. No, dejte tam odběr, like, comment, samozřejmě pojďte to trošku hypnout, ať víme, že chcete další první challenge a klidně nám nějaký doporučte. A já vám zase doporučím ggboost.com slevej kod Bender. Já vím, že to doporučuju furt, ale tak je to dobrý, ne? Mějte se krásně, uvidíme se příště.